Krásné dobré odpoledne přeji vám všem divákům televize Barrandov. Je tady Roztočto, dočkali jste se. Pojďte se podívat, o co dneska hrajeme. Tohle je naše divadelko cen a tentokrát nabízíme zase jako vždycky zájezd elektroniku a máme tam naši tajemnou zlatou truhličku. Pozor, ta chvíle přijde právě teď. Tohle to je naše kolo štěstí. Roztáčíme ho jednou denně, každý všední den. Máme tam jeden bankrot, dva dubly, dvakrát stopku a bodíky. A kdo dneska bude soutěžit? Máme tady dvě roztomilé sympatické rodiny a já sundávám cylindr, přičísnu se a dávám do cylindru červenou a modrou růži. Kdo si vytáhne červenou, začíná. Kdo je mi dneska nejsympatičtější? Matka pluku. Vy si to zasloužíte, sahněte do cylindru. Jenom jednu. Musím zamíchat znova, jenom jednu. Modrá, to znamená, začínáte vy a dnešní Roztočto může začít. Dobré odpoledne vám všem. Diváci, červená rodina je losem vybrána. No a nás teď bude zajímat něco bližšího o vás. Já teda koukám už na jednu zajímavou věc, která mě... Vy jste se tak krásně roztleskali, to je hezký, ale zase my bychom si tady chvilku jenom popovídali. Jo? Já vám zase řeknu, až budete tleskat. Dva Honzové a dva Otové, to mě máte, vy opravdu jako nemáte nějak fantazii v rodině, nebo jak to je? Kdo je mluvčí u vás? Vy jako otec? Já jsem mluvčí. Ano. To chce skromně si o to říct. Tak nám popište, představte vaší rodinku, odkud jste, jak se jmenujete a tak. Takže jsme ze Žihle. Ano. Žihle, to je na severním Plzeňsku. Ano. To je můj starší syn. Starší syn. Tudíž po tátovi. Jasně, o to jsem pochopil. To je mladší syn. A jeho syn? To není možné. A jeho prabrabra, to nevím na nic. Jo, já se v tom začínám orientovat a příjmení máte nějaký taky jedno, nebo jako? My jsme Hučkovi. Vy jste Hučkovi, vy jste taky Hučkovi, ale prabratranec už nebude Hučkovi. Kulhánek. Vy jste Kulhánek, jasně, taky jinak. Čili otec, syn, druhý syn, čili vy dva jste bratři, Honza je s Honzou bratranec, ale i Honza s Otou je bratranec. Tak. Výborně. A máte i nějaké ženy v rodině, nebo vy se množíte nějak dělením, nebo že jste tady vzali jedinou ženskou sem dneska sebou? No. Žena uklízí. Jo, takhle. Takže pánové vyrazili do televize Barrandov vyhrát zájezd. Ano, žena vaří a ano, uklízí. Takže přijedete, bude navařeno, uklizeno. No, já doufám, že ano. A co, když prohrajete? No, to... Tak pánové, prozraďte nám ještě něco bližšího o sobě, jaký máte zaměstnání, co vás baví. Tak tatínku o to. Tak já dělám v řeholském podniku. Ano. Kdybyste potřeboval palety. Prosím vás, zrovna nedávno jsem jich 17 potřeboval. Na rozdělání táboráků. Na plot. Z palet se výborně dělá plot. Fakt, jednoduchý, jo. Postavím paletu, sešroubuju, plot mám hotovej. A vypadá hezky, se... to musí vypadat výborně. Pěkně. Jo, já jsem viděl, že někdo má postel z palety třeba. No. Krásný. No. A to je dobrý. A vy byste mohl nějak jako pod rukou nějakou paletu, protože to není levný, že jo? Ze známosti. Jestli vyhrajete. Dobře, co třeba nějaký záliby, kromě toho, že sledujete manželku, jak gruntuje? Fotím, fotografuju, to je to samý. Filmuji. Ano, co, manželku při úklidu, nebo? Aha. Oh, ne. Vy jste veselá kopa, to se mi líbí. Děti, svatby. Co jako děti? Různý akce u nás v Žihli. Jo, takhle, jasně. Otíku mladší, co nám o sobě řeknete vy? Já jsem student, přijali mě na vysokou školu. No. Na západočeskou fakultu v Plzni. A co z vás bude? Bude ze mě elektrikář. Já se tomu nesmiju, ale na to musí být vysoká škola, to je učňák elektrikářský. Já už mám učňák a udělal jsem si i nástavbu. Jasně. A teď jdu na vysokou. A co tam budete dělat, když už jste jako... Obor se jmenuje komerční elektrotechnika. Co to je? To je elektrika se zaměřením na management. Tak Honza, syn, starší syn teda, nebo vy jste mladší? Já jsem mladší. Vy jste mladší a vypadáte starší. Děkuju. No, to je to. Tak Honzo, co o sobě prozradíte vy? Já můžu říct asi to, že jsem taky student, taky budu začínat vlastně od září, koncem září začínám také v Plzni na fakultě elektrotechnické a asi můžu říct jenom to, že si užívám prázdniny. Honzo, bratranče, kostkovaný, co nám o sobě řeknete vy? Tak já dělám hlavního vychovatele ve škole v přírodě. Mám gymnázium vystudovaný. Aha.
To mě zajímá, že nejste přes elektriku, čili je vidět, že je hodně vzdálený. A co to je hlavní vychovatel na škole v přírodě? Přece na školu v přírodě se mnou jela ta učitelka, co mě učila normálně, ne? Ano, my to v podstatě máme udělané tak, že učitelky mají děti jakoby to dopoledne, kdy se s nima učí. Ano. A odpoledne mají vychovatele, takže já jakoby moje hlavní náplň práce je, že scháním ty vychovatele pro ty školy. Jo, takhle. Čili vy normálně tam jste, přijedou děti a ty děti se vám střídají a ta dopolední učitelka ta si jde schrupnout potom. No. Potom zápřahu. Ano, ano. Pánové, pánská jízda krásná. Jaký by se vám tak líbilo téma do prvního kola? Co bychom tam tak jako dali? Víte, že máme citáty, názvy filmů, texty, písniček. Já mám rád filmy. Filmy? Tak pojďte se, pokusím se přimluvit tam někde nahoře v režii a u počítače, aby to byly filmy. Každopádně držím vám palce a můžeme se do toho vrhnout? Co? Jasně. Jo? Jdeme do toho. Dámy a pánové, začíná první kolo dnešního Roztočto. První kolo je tady, pánové. A já musím teda říct, že přání se vám víceméně splnilo, protože tady máme slavné české veselohry. Je to název českého filmu, možná ho budete znát. Pravidla vám dovolují, abyste se v jedné rodině domluvili, kdo bude začínat. Vy jste se rozhodli, že budou začínat Honzové. Ovšem, na vás už je, kdo půjde ke kolu a kdo bude u pultíku. Ten, kdo je u pultíku, tak ten musí vždycky říkat písmenka a pomocná slova. Tak Honzové, kdo bude točit? Já to zkusím. Honza nebo Honza? Honza jde ke kolu, výborně. A důležité je, že ve chvíli, kdy roztočíte kolo, rozbíhá se časový limit 9 minut. Důležité upozornění pro otíky. Kdyby pánové hádali dál, abyste chtěli hádat tajenku, samozřejmě kdykoliv můžete. Honzo, jdeme na to? Tak. Časový limit 9 minut se rozbíhá právě teď. Jdeme na to. Máme tam bankrot, máme tam dva doubly, dvě stopky a potom samozřejmě i bodíky, které se dají sčítat. Vy si chcete vyzkoušet bankrot. Je tam jednička. Jdeme do toho. Tak T jako Tamara. T jako Tamara. Téčkem začínáte. Máme třikrát a jdeme dál. Bankrot bezpečně projel, je to dobrý. Trojka nevydrží, vydrží, tři body. A jako Anna? A jako Anna. Velmi chytrý tah, počkat si až na písmenko, které bude víckrát, šestkrát. Skvěle, 18 bodů. Jdeme dál. Můžeme. Tak pozor, roztočil ale Honza kolo, to znamená, ještě padneme na čtyřku a vy si řeknete písmenko. Tak E jako Emil. E jako Emil, doplníme, protože jste začali točit ještě předtím, než se přihlásil Oto. A nastává zajímavá chvíle. Otové chtějí hádat. Pánové, Honzové, vy ale dle pravidel jste na tahu, čili máte přednostní právo. Můžete toho využít nebo ne? Když řeknete tu tajenku špatně, padáte na nulu. Vy jste tak vyděšený, jako co otíky napadlo, jako že už někdo může v tuhle tu chvíli něco chtít hádat. Chcete hádat Honzové nebo radši ne? Asi ne. Asi ne. Asi ne nebo určitě ne? Ne. Určitě ne. Otíkové, vy jste se tak rozházeli. My jsme to věděli dřív, než se začalo točit. Dejte pokoj. Tady ty písmenka. Vás to napadlo, je to velmi slavná česká veselohra. Tak pánové, kdo z vás řekne tu tajenku? Ty. Otec pluku, výborně. A jestli tam bude chyba, padáte na nulu a víte, jaká já jsem mrcha. Že to dokážu. Ještě, že máme nulu. Pozor, vlastně vy máte nulu. Není to ztratit. Ano, pokud ta tajenka bude správná, dostanete 3 body za každé písmenko a ještě 50 bodů za tajenku. To je jenom, abychom si připomněli písmenka teda. Pravidla. Tak, to říct hned. Teď už nemůžete zobat písmenka. Už jste chtěli hádat, hele, otíku. No, tak jdeme na to. Tajenka zní. Jak utopit doktora Mráčka a ne konec vodníků v Čechách? Já jsem vám říkal, ať si to pečlivě promyslíte. Vy jste si to promysleli a je to správně, co koukáte. No. Je to tak, jak utopit doktora Vráčka a ne konec vodníků v Čechách. Doplnili jsme 3 body za každé písmeno, 50 za tajenku a jdou točit Honzové, prosím. Honza přichází ke kolu a je tady další slavná česká veselohra. A vy už můžete teďka přemýšlet, jestli třeba tu veselohru náhodou neznáte. Co pak tam budeme mít? Trojka vydrží? Ano, trojka. Já zkusím písmeno A. A jako? Anna. A jako ano. Třikrát, výborně, jedem dál. Stopka je pryč. Double by byl dobrý, ale nebude. Pětka taky dobrá. Tak co to bude? E jako Emil. E jako Emil. Jedno. Aspoň tak, jedem dál. Double prosvištěl. Bacha na bankrot. A jsme na nule. Je mi líto, otíkové jsou na tahu. Ota mladší přiskotačí. Bacha na ten bankrot. Hezky jste vydělali, chlapi, máte hezkých 146 bodů, ale
Bankrot je pryč, je to dobrý. Vy byste doma dostal teda. Trojka. Co to bude? X. Jak, prosím? X jako Xaver. To jste myslel vážně? Jo. A to učí oni. Jo. Na to stačí, my nechceme bankrot. Jo, takhle vy na to jdete. Chytrý, chytrý. Tak Honzíkové, 5 minut a 20 vteřin před námi. Jo, takhle jistota, vy jste rádi, že X. Tak ještě máte G, Bž, já nevím, co všechno ještě. Jednička, ta nevydrží a jdeme na stopku. Jsme na stopce. No jo, kolo vám to vrátilo. Kolo vám to vrátilo. O to, 5 minut před koncem časového limitu, ještě nejsme ani v polovině, takže nic není rozhodnuto. Dobrý. Trojka. Tak to mě teď teda zajímá, co z vás vypadne. Tak B jako Božena, no. Byla, ale říkáte to tak otráveně, že ho tam radši ani nedáme. Výborně, Honzové. Honzové, je to na vás, protože Bčko v tajence nemáme. Slavná česká veselohra, možná malá nápověda, je mnohem starší než doktor Mráček. Máme tam jedničku, taky dobrá. K jako Karel. K jako Karel. Je tam, aspoň jedno. Jedem dál. Jednička zůstane, vy jste na té jedničky. Jo, je to tam. Tak O jako oko. O jako oko. Máme. A hned třikrát, výborně, jedem dál. Pětka krásná a zůstala. Tak to jako Tomáš. To jako Tomáš. Hele, to budou žně. Třikrát, 15 bodů, výborně. No, otík zapomněl za to, že nechce bankrot a začíná hádat. To už se hlásíte na hádání? Ne, trojka. Trojka, pánové. Tuším, si hádáte tak třeba P jako Pavel. P jako Pavel, taky dobrá volba. Jedno, ale mnohé, mnohé objasní. Bacha na ten bankrot, nevydrží, zaplať pánbu a jednička. U jako Uršula. U jako Uršula, tak to tam bohužel není. Pánové otíkové, kdo jde ke kolu? Pořád mladej, tátovi se nechce ke kolu. Tak, a teď vám držím palce, protože těch 146 bodů jste si nádherně nahráli. Bacha na ten, dobrý, je to dobrý. Jednička, zaplať pánbu za ní. Co tam bude? To první zkus. Já to vím a nevím první slovo. No, tak zkuste druhý. No tak, je tam samozřejmě R jako Radek. R jako Radek tam samozřejmě je a to hned dvakrát. A to jsem potřeboval. Ano, otíku, nikam. Jasně, točit budeme. Ne, můžem? Vy můžete hádat samozřejmě. Jasně. Nikdo vám nic nemusí povolat, ale víte, co se stane, když tam bude chyba? Co mají oni? 22. No já vím, ale pozor, to je velmi matoucí film, protože jenom upozorním, že celá řada i filmových historiků komolí název toho filmu. Já ho chci správně. Jak se jmenuje? Rodinné trampoty oficiála Třísky. Tak v tuhletu chvíli nebudu blafovat, ale udělal jste tu nejčastější chybu, která nastává. Je to špatně. Je to špatně a já jsem vás varoval, ten film se jmenuje malinko jinak. Je mi to líto, o to se vrací, 2 minuty 20 do konce a pánové jsou na tahu. Honzové, je to na vás. No, Honzo, pojďte točit. Vy jste nechtěli hádat, čili klidně můžete pokračovat v točení. Vy už jdete tak jako Lážo Plážo, když vidíte, jak otíkové, co tam udělali za chybu. Hned se to dozví. Ten, no, nemůžu ani napovídat, až za chvilku. Jednička. Můžeme zkusit hádat. Můžete zkusit hádat, ale v tuhle tu chvíli jste si vytočili písmenko, takže nejdřív písmenko musíte. Tak M jako mýval. M jako mýval je tam. A vy chcete opravdu hádat, pánové? Tak Honzo, vraťte se k Honzovi. Víte, co vás potká, když tu tajenku řeknete špatně a když tam bude chyba? Stane se vám totéž, co o tům? Takže ptám se, jak se jmenuje tahle slavná česká veselohra? Tak rodinné trampoty oficiára Tříska. Tak tam těch chyb bylo asi 19. Je to nula. Pánové, tohleto kolo bude zajímavější, než jsem si myslel. Na tahu jsou opět otové. Na tahu jsou opět otové, jsme na nulách. A já jsem rád, že je vidět a že můžeme i našim televizním divákům ukázat, že nikdy nic není vyhráno. Je tam bankrot, pánové, ale mám pro vás dobrou zprávu. Nic se neděje, nic se neděje. Tady už zavládne bezvládí. Dobrý, tak prosím vás, kdo něco vytočí, vyhraje. Máme dokonce minutu. Je tam bankrot, prosím vás, jako... Počká. Ne. Dobrý. Tři. Tak D jako Daniela. D jako Daniela. Je tam. A jedeme dál.
konec. Dvojka, double by se hodil. Stopka, vy vyzkoušíte opravdu úplně všechno. Otíku, vy chcete domů, nebo... My to zkusíme. Vy chcete hádat, to znamená netočte, protože chcete hádat. Máme 25 vteřin před sebou. Čili když to bude špatně, nic se neděje, zůstáváte na nole. Když to bude správně, 3 body za písmeno a 50 za tajenku. Jak se jmenuje tahle slavná česká veselá? Takže rodinné trampoty, oficiála Třížky. To š tam mělo být už před 3 minutama. Já? Ano. Já tleskám, je to správně, je to správně. Rodinné trampoty, oficiál Třížka se jmenoval ten pán. A teď vlastně, abyste získali ty body, už stačí doplnit, kdo ho hrál v té veselohře? Jak se jmenuje ten mladý Josin? No, Josin. No. Hezky vodí vědí. Nejmladší, no. Je to dědeček Saši Rašilova, no, jo, no, Saša Rašilova, výborně. Ne, tak to bylo samozřejmě, ale věděli. Věděli, tak. Co by divák škodolibě já sám, protože tohleto kolo se mi ohromně líbilo. Vidíte, jo, vy už jste hodili flintu do žita, pak asi právem už, ale Honzové 3 body, Otové 89 bodů, mohlo jich být ještě víc. To znamená, že vaší pánskou jízdu ze žihle budou reprezentovat ve finále Otové. A je tady modrá rodinka, hezké dobré odpoledne. Vítejte tady u nás v Roztočto. Já budu hádat, mě vždycky baví to hádání. To znamená, že manželka se svým mladým milencem, taky by se to Koloušek si vzal, ano, svoji dlouholetou milenku, jeho bývalá žena se svojí sestrou. Přesně. Souhlasíte? Tipnul jsem to? Jste se tak vyděsil, že takovou byste si v životě nevzal. Jako tak jak to je, kdo se ujme slova? Kdo je mluvčí, Hančovi? Ne, Pavel, Pavle. Jo, tak tohle to je moje mamina. Ježíš, omlouvám se, maminko, tak jo, bych vám cucáka přiskrnula. A no. Tady je to trošku složitější. Tohle to je sestřenice mého bratrance z otcovy strany, tety jeho strejda. Že jo? No. Ale o tý se říkala, že byla nevlastní. To bylo tenkrát, víte, jak byl ten mejdan? Fakt jo. Teta Bláža, ta není vaše, říkali. Teta Bláža je úplně cizí, ta přitahla s poutí. Kdo je, co to je za číču opravdu, Mirka, kde jste ji vzali? Ona se stopovala u silnice, tak jsme ji tady ne. A měli jste jedno místo volný, tak jsme vzali ještě Aničku. Ne. A odkud jste přijeli teda vlastně vůbec? Přijeli jsme z Plzně. Z Plzně. A vy dva jste teda rodina, maminka a syn. Ano, to je normální. A to jsou rodinný příbuzný, jako rodinný kamarádi. Rodinný příbuzný bývají nejčastější, nerodinných příbuzných je úplně míň. A rodinný jakože jsou někde tak jako... Jakože můj tatínek a Hanči brácha byli bratranci, nebo jsou bratranci. Jsou bratranci. Hmm. Jo. Jo, jo, čili je to vaše prateta vlastně. Strašně složitý. Ale jste z rodiny. Ano. My budeme dělat krevní odběry normálně, aby jako jste dostali pravidlům, jestli máte stejný DNAčko. Ano, a Anička, to bude ještě něco složitějšího, nebo vy jste čítra? Je to podobně složité, ale já bych se do toho nepouštěla, sestřenice. Já mám nový známý, ale už mám nový plot na chalupě z palet, jo, všechno, tak co budu mít teďka novýho? Pavle. No, vy jste to řekl, že ta elektrifikace u nás probíhala poměrně později a pracuju u jednoho dodavatele energií. Ale dejte pokoj, tak to je dobrý. A dodáváte nějak, že byste mi dodali nějakou levnější, takový jako... My strašně žereme, víte, jako my máme elektriku, takový, plyn, jako my máme já nevím, co žerete teda doma. No proud hrozně, proud. Strašně, do co jste dodáme, myslel. No já nevím, jestli plyn ještě k tomu můžete... Ne, plyn nemáme, plynu se bojíme. Takže vy jako distribuujete elektrickou energii. Ano. Elektrický panáček, Pavel. Ano. Hančo, co děláte vy? Tak já jsem vychovatelka ano. Naší mládeže od 15 výš, ale už jsem to zapíchla teďka v červnu a už jsem na důchodu. Dobře, moc mě těší, Hančo. Tak Mirko, vzdálená příbuzná, co nám o sobě řeknete vy? U mě budete mít, jak jste se ptala, jako kde budete mít očko, tak no. Já o vás můžu třeba napsat. Ovšem, to byste protože, mohla. Protože pracuju v novinách, no. V plzeňském deníku v Plzni. No a bude titulní stránka? Titulní stránka, no to byste musel mít ale fakt jako velký průšvih někde u nás na Plzeňsku a to doufám, že nebudete mít. Průšvih na ale Plzeňsku? Ale až přijdete k nám do Plzně, do nějakého divadla třeba, tak si myslím, že se můžeme domluvit. A já budu mít velký průšvih teďka. Já jsem pozvaný do Žihle, tam mám známý, víte, a to bude mejdan ohromný, to bude strašný. Tak to mi dejte vědět echo a my tam přijdeme i jako s foťákem. A... No samozřejmě. Titulní stránka zajišťuje. Takže novinářka. Ano. To je hezký, to je krásný. Ale vystudovaná učitelka. Vystudovaná učitelka. Tak tohle je lepší, to je klidnější. Aničko, co nám o sobě prozradíte? Vy kde mám známou? V divadle.
To se jenom v plzeňském divadélku. Ano. Mm-hmm. Jako, to... jako provozní. Jako provozní v jednom plzeňském divadélku, vy to říká. A to není reklama. Tady rovnou divadlo, jak se divadlo jmenuje? Divadlo Pluto. Divadlo Pluto, ano. Tak to rovnou řekněte. To není skrytá reklama, to je kulturní pozvánka. Tak, přesně tak. Budu na té titulce? Bude levnější pro... Až budete v tom Plutu. Jo, až bude. Můžeme se domluvit. Do... Cibulka byl v Plutu. Cibulka přijede do Pluta jako pozvánka, aby lidi přišli. No jistě, samozřejmě. Hele, jsme domluvili, to je sympatická rodina, vidíte? Co byste si představovali vy, jaké hezké téma? Tam si řekli o film, byl film. Co by se vám líbilo? Možná nějaký citát? Citát. Od nějakých českého klasika, jako Werich, Horníček a tak. Podívejte se, Mirko, ze staré známosti a díky té titulní stránce, pokusím se to prosadit, ale nic neslibuju. Takže druhé kolo patří Plzni a já doufám, že vy všichni západočeši budete fandit. Jdem na to! Tak kdo pak z Plzně půjde do finále? Řeknu vám, že ty citáty se vlastně téměř splnily. Budou to, řekl bych, citáty Hany Zagorové, protože to budou úryvky z jejich písní. A teď mě zajímá Hanička písnička. Zdravíme pravidelnou divačku našeho pořadu, protože vím, že se dívá i na televizi Barrandov. V rodině jste se dohodli, že bude začínat Anička s Mirkou, takže kolo je připraveno a stejně tak 9-minutový časový limit. Pojďte klidně, pojďte, nebojte se mě. Vy musíte být odhodlaná novinářka. Tak, připravena? Ve chvíli, kdy zatočíte, ano, hezky se postavte, budete v televizi, 9 minut se rozbíhá právě teď. Tak, co tam bude hned na začátek? První text Hany Zagorové a čtyřka, krásně začínáte. Takže dáme A jako Aleš. A jako Aleš. Hele, jak se to tam plní. 5x20 bodů. Tak, double by se hodil. 4 nádhera, dámy. Tak E jako Eva. E jako Eva. Podívejte se, 3x, výborně, 12 bodů a jedem dál. Připomínám, že kdyby Pavel s Hančou chtěli, můžou samozřejmě ukradnout tuhle tajenku a začít hádat sami. 4, paráda. Tak P jako Pavel. P jako Pavel. A je to tam. Točíme dál a já si troufnu říct, že pokud je u televizní obrazovky někdo, kdo zná dobře písničky Hany Zagorové, tak teď už ví, protože myslím, že tohle je jedna z nejslavnějších. Jednička je tam. K. Tak K jako Karel. K jako Karel. Ano, ano. 8 minuty. 5, teda vám to jde úžasně. Co to bude teď? Tak L jako Linda. L jako Linda, krásně. Hele, a co jich tam máme? 6, 30 bodů. Jedna z nejslavnějších písní Hany Zagorové. 3. T. Tak T jako Tomáš. T jako Tomáš, myslím, jak posloucháte na slovo, Aničko, to je nádherný. Ano, 3x. Pravidla totiž říkají, že jeden točí a ten druhý musí vyřknout to správné písmenko. Teď se mi úplně zastavila krev v žilách. 4, je to dobrý. Š. Jako? Š jako Šimon. Š jako Šimon, výborně. No. Já myslím, že ti, kteří znají písně Hany Zagorové, si právě teď říkají, jak je možný, že to nevíme. Už to všichni víme. Je to písnička mimochodem. 5 je tam, která tady už několikrát zazněla dneska. Tak co to bude? Ř. Jako? Jako Řeřicha. Ř jako Řeřicha, výborně, ano. Podívejte se, 4x, krásně. Ano, název té písně už tady několikrát dneska zazněl. A vy pořád ještě nevíte. Ano, hezky to zpívejte, zpívejte. Právě. Melodie. Na, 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 na. 4 body. 4 body. I, měkký I. I. Jako? Jako měkký I. Ano, my vám úplně rozumíme. 5x, super, pořád ještě nevíte. Pojďte dál, klidně. No, někteří už si to i zpívají z vás, jako nechci, no, no. 3, výborně, dámy, my to dáme dohromady. No, co tam bude? U, dlouhé, jako úhoř. Jakmile řeknete U, ano, doplníme dlouhé, krátké, s čárkou, s kroužkem, s háčkem, všecko. Tak, jedeme dál. Hanča s Pavlem, pořád nic. Víc už vám napovídat, ale nemůžeme. 4. Tak dámy. O. Jako? O jako osel. O jako osel. Ano. Je tam. Ano. Ale už to prakticky vidíte. Pořád ještě nic.
Vy v klidu točte dál, nemusíte. Nemusíte. Vždycky, když vás něco napadne, uděláte dřep, to já už poznám. Jo. Jo. Chcete hádat? Nemusíte, protože vám to zatím nechtějí šlohnout, takže můžete točit dál, ale riskujete bankrot. Chcete hádat? Tak si pojďte za Aničkou. Teda. Text písně Hany Zagorové a pozor, prosil bych bez jakékoliv chyby, bez přeřeku, teď jsem to dovedl. Tak, jak zní text písně Hany Zagorové? Poprosím odpověď. Přešla léta talířků, přišlo stoupání, bylo více talířků. No. Halířků. Je mi líto. Halířků. Bohužel. Řekli jste to špatně a já jsem vás varoval. Já vím. No jo. Hanča s Pavlem pokračují dál. Můžete hádat, jestli chcete, ale úplně klidně točit, protože nechtěli jste hádat, takže je to na vás. Točíte? Točíme. Točíte. Byla tam taková drobná chyba. Můžeme se přihlásit? Chtěli by hádat, ale vy jste roztočili jako první kolo, to znamená, že na vás teď je, abyste doplnili písmeno. Čtyřka. S jako Skvrňany. S jako Skvrňany, ano. Máme je tam. Pozor, netočte. Netočte, Pavle, protože dámy chtěly hádat. Je to ale na vás, vy jste na tahu. Necháte si vyfouknout tuhletu tajenku? Tři bodíky za každé doplněné písmeno a je jich tam ještě 6. A k tomu 50 za tajenku. A nebo si nejste jistí a budete rádi, že máte ty svoje 4 body? Co radši? Tak, Hančo, Pavle, hádáte nebo ne? My to zkusíme. Zkusíte to. Tak pozor, jak zní ten text přesně? Přešla léta talířků, přišlo stoupání, bylo méně halířků. Ale to. No, tak teď vám uberu prout. Více. Jsme na nule. Hele, s váma je to napínavý dneska. Já vím, že vy máte nervy úplně na dranc, ale my diváci se bavíme. 3:33 do konce a na řadě Anička s Mirkou. Budete točit nebo hádat? Ne, my jsme budeme hádat. Hádat můžete, jste na tahu, nemáte o co přijít, přesně. Tak povídejte. Takže druhý pokus. Přešla léta talířků, přišlo stoupání, bylo více halířků. Méně milování. Přesně je tak, to tak, no. Je to tak, to je správná odpověď. 3 body za každé písmenko, 50 za uhodnutou tajinku, ale pozor, 68 bodů a před námi 3 minuty. Hanča a Pavel na tahu. Pavle, rychle ke kolu. Máme tady další píseň a ta je o hodně novější. Nic, bacha na ten bankrot. Dobrý, 5. A jako Alena. Podívejte se, jak to tam naskáče. 3x, výborně, jedem dál. Bacha na bankrot. 4. C jako cibulka. Já vám velmi děkuji za důvěru ve mně vloženou, ale nejsem tam. Nejsem tam, je mi líto. Dámy na tahu 68 bodů, Anička, Mirka, 15 bodů, Hanča, Pavel. A jedeme dál. Jednička je tam. P jako Pavel. Pečko, tam máme jedno. Jedeme dál. Topka je tam. Je mi líto, ale možná je to lepší než třeba bankrot. Pavle, jedeme dál. A druhý písňový text Hany Zagorové. 2 minutky před námi. Jednička ta ale nevydrží. 4 ta vydrží. D jako datel. Máme datla? Jednoho malýho, ubohýho, ale je tam. Doubles 4 vydrží. Nevydrží. 2 taky dobrá. S jako... Ne, to už jsem dávala. D. Tak co to bude? Vy ukazujete, že znáte abecedu, to je prýma, ale... E jako Eva. Ano, jenom připomenu, pravidla říkají, že pokud ještě neřeknete pomocné slůvko, tak se můžete opravit. Jakmile zazní pomocné slůvko, je to tam 10x. 69:39 a minuta a půl před námi. 3. Nic není ztraceno. T jako Topol. Je tam a my točíme dál. 2 dobrá. M jako maminka. Maminku máme a to hned mnohokrát. Podívejte se na to, to je samý M. 6x, krásný. 1 ta asi nevydrží. 100, bohužel. Anička a Mirka na tahu. Jo. Ale vy máte zase čas přemýšlet a 50 vteřin před námi. Škoda té 50 za uhodnutou. Točte klidně, nebojte se, určitě vy už to umíte nádherně. Co to je, to mnohem... Novější písnička z repertoáru Hany Zagorové. 5, výborně. K jako kormorán.
Kormorán, ten je tam jeden, ano. Půl minuty. Půl minuty, Anička Mirka 74, Hanča Pavel 54. Čtyřka? Měkké i. Měkké i jako měkké i? Dvakrát, ano, ano. Bankrote pryč. Trojka je tam. O jako opice? O jako opice, výborně. A stihneme ještě jedno točení. 7 vteřin do konce. 5, 4. Ne, já to nevidím. Už je tam jednička. Je tam jednička ještě na poslední chvíli, takže máte šanci posledního písmenka. Tak ještě... Ale to bylo opravdu... U jako Uršula? U jako Uršula? Není tam, není. Ale nic se neděje. Není tam, tak... Teda další krásné napínavé kolo. Ještě než se podíváme na bodový stav, troufnete si uhodnout tu tajenku jen tak mimo hru? Za každou chvíli s tebou platím, víc než se ti může zdát. To je ta písnička, za které je ten text. Už jenom mimo hru zkusíte. Vy si to i zpíváte zase, Mirko. No. A vždycky mi do toho skočí někdo. Ja, no já jen to řekněte, že vám do toho kecám, že vy byste tak já budu mlčet. Ne, já bych si asi nevzpomněla. Nejsme pro sebe vším. Vším? Nejsme pro oheň a dým. Tým, nejsme tým něco. Sehraný tým. Sehraný tým. Jak víš? To byla správná odpověď, ale nic se neděje. Šlo vám to nádherně, byly tam bankroty, byly tam pády. Jak to dopadlo? Hanča a Pavel, mám pro vás dobrou zprávu. V finále už budete sledovat v klidu, z publika. Žádné nervíky, protože vaší plzeňskou rozvětvenou rodinu budou reprezentovat s 88 body Anička a Mirka. Gratuluju. No a my se v dnešním Roztočto můžeme podívat do finále. Kdo si dneska bude vybírat ceny? Kam pak to putuje tohleto perníkové srdce s logem našeho pořadu Roztočto? Možná do Žihle a možná do Plzně, to uvidíme, protože jedna rodina dostane srdíčko jako upomínku na účinkování v našem dnešním pořadu, druhá rodina si bude vybírat a třeba odejde se 14-denním zájezdem někde u moře nebo s nějakou hezkou elektronikou, s překvapením. Já ale pořád ještě nevím, kdo to bude. Dozvíme se to přesně za 9 minut. Malá rekapitulace prvních kol. V prvním kole Otové vyhráli díky 89 bodům. Potom Anička a Mirka ve druhém kole zvítězili 88 body. A začíná ten, kdo měl tedy víc bodů. Pánové, bylo to o bod víc, ale jenom připomenu zase pravidla. Teď se všechno maže. A začínáme hezky od nuly. Teď začíná souboj dvou znepřátelených západočeských rodin. Tvařte se víc drsně, jako ať to nevypadá, jakože... Nebo vy jste se mi zatím zkamarádili mezi sebou? Ne. Ne, ne. Ne, je to dobrý, je to dobrý. Pořád ho nechci za příbuzného. A co vy víte, třeba pede teda ten zájezd spolu. Tak, a já prozradím, že pro vás mám pseudonymy slavných. Ne všichni herci a zpěváci se ve skutečnosti jmenují tak, jak je známé, ale používají zcela jiné jméno. Možná vás to překvapí, možná to budou pseudonymy známé. Každopádně rozhodnou o tom, kdo dneska zvítězí v Roztočto. 9 minut je připraveno, no a protože Otové, jak jsem říkal, měli víc bodů, jdou ke kolu, typu to na mladýho Otika. Mám jít? Nebo že by taťka šel si taky to zkusit, ne? Budeme točit, něco vytočím. Já to zkusím točit. Výborně, výborně. Ve chvíli, kdy roztočíte Otíku kolo, rozbíhá se časový limit 9 minut. Kdo chce dneska vyhrát, je tady zájemce o vítězství? Výborně. V nejhorším taky ten zájezd, že jo? Hoci pete lehnou do Karibiku na 14 dní, tak to tam vydržíte. Dobrý, jdeme na to. 9 minut se rozbíhá právě teď. Je tady finále, roztoč to. Tak. Dvojka je tam, pánové. P jako Petr. P jako Petr. Je tam, jedno. Ano. Připomenu, že pravidla říkají, že kolo se musí při točení otočit alespoň jednou kolem své osy, což se teď stalo a je tam dvojka. U jako Uršula. U jako Uršula. Představte si, že tam není. Není tam. Tak dámy, Mirka jde ke kolu a jedem. Myslím to. Bankrot je bezpečně daleko, ale vrací se. Ne, dvojka, dobrý. Takže A jako Anakonda. A jako Anakonda. Podívejte, co jich tam je. Super, 7x a 14 bodů. Dámy se dostávají do vedení, ale máme před sebou 8 minut, to je ještě hodně času. Dvojka. E jako Eva. E jako Eva. Jo.
A jeden dál. Čtyřka nevydrží. Další čtyřka, ta už je tam. K jako Karel. K jako Karel. Ano, ano. A už se nám možná malinko odkrývá druhé slovo. Nechci napovídat pseudonymy slova. Pětka, výborně. Teď řeknete něco, co je tam desetkrát. O jako ota. O jako ota. Jo, jo, jo. Třikrát. Aspoň tak. Aspoň tak. Pseudonymy slavných. Jednička. Jo jako Jana. Je jako Jana. Je tam, je tam. Jedno na jistotu. Který zpěvák nebo zpěvačka, herec nebo herečka, moderátor nebo moderátorka se jmenuje jinak, než známe. Čtyřka. V jako Věra. V jako Věra. Skvěle. Hele, třikrát, výborně. Otové samozřejmě můžou kdykoliv tuhletu tajenku ukradnout. Čtyřka. Díky I. I jako Iván. I jako Iván. Ano. Hele, jak se to tam štosuje krásně. Ano, šestkrát. Ježíš, i ten může mít pseudonym, to je pravda, ale myslím, že to nebude hlavní hrdina naší tajenky. Myslím, jak mě stejně vůbec neposlouchají. Dvojka, vy majte jiný starosti. Dvojka. L jako Lukáš. L jako Lukáš, ano. A teď pozor, pětkrát, výborně. Budem hádat. Vy chcete hádat? Můžeme? Opravdu jo? No, teď se modlíte, nebo si to přeříkáváte, nebo budete hádat? Ne, tak ještě. Ne. Točte, jste na tahu a dokud vám to nebudu chtít vyfouknout otové, tak samozřejmě můžete. Ale taky riskujete stopku nebo bankrot. Double. A nebo double. Těch bylo dneska ještě hodně málo, možná snad první nebo druhý double dnešní to byl. Hele, pozor. Double a pětka, čili písmeno za 10 bodů. D jako Dana. D jako Dana. A koukejte, jak vám to tam bude krásně narůstat. 40 bodů. Už vím. Otové 2 body, Anička s Mirkou 130 bodů. Už to na vás přišlo? Už to na mě přišlo. Výborně. Tak pultíku, dámy, poraďte se, dám vám na to ještě, protože jsem hodnej kluk, 3 vteřiny. A ty uplynuli právě teď. Chtěli jste hádat, takže tajenka podle vás zní? Oblíbený zpěvák Michal David se narodil jako Vladimír Štancl. Celou dobu to vypadalo, že to bude dobře. Až nakonec se ukázalo, že je to opravdu dobře. Jo. Oblíbený zpěvák Michal David se narodil jako Vladimír Štancl. 3 bodíky za každé písmenko, 50 k tomu a otové jsou na tahu. Pánové, zatím stojíte tam pěkně, ale pojďte jeden točit. Vy tam stojíte jak u stánku s bůžama. No, ať mladej točí. A je tady další pseudonym slavné osobnosti. Čtyřka by byla dobrá. A zůstane čtyřka. E jako Eliška. A podívejte se, jak se vám to tam nasčítá. Jo, 5 bodů. 5 bodů za čísílko, to znamená, jste na 22. Dvojka nevydrží. Je tam. O jako Oto. Jo. 3x, aspoň. 4 minuty do konce a dámy samozřejmě můžou stvrdit své vedení tím, že budou hádat další tajenku. Trojka vydrží, nevydrží a je tam jednička aspoň. A jako Alena. Hezky jsme si to odehráli, škoda, že je to ten jeden bodík za písmenko. 10 bodů. No, já myslím, že už podle závěru té tajenky někteří třeba u televizních obrazovek už v tuhletu chvíli vědí, o koho půjde. Dvojka. M jako Marie. Skvěle. 6 bodů. A před námi 3¼ minuty. A pseudonym, který rozhodne o tom, kdo si dneska bude vybírat hlavní cenu pořadu Roztoč to, dvojka. S jako Stanislav. Jo, 2x.
Teď jsem to viděl, Mirka udělala dřep, takže jí něco napadlo. Šušká to Aničce a mezi tím my tady máme stopku. Bohužel, bohužel, Otíkové. Dámy, jste na tahu? Tak my to zkusíme uhadnout. Vy to... ale pozor, když to bude špatně, víte, co se stane? Víme, ale tak... A jdi do toho. Může přijít bankrot. No, těch poctivě nahraných 228 bodů je krásných. Tak je, pozor. Je, ale já furt doufám, že to bude správně. Že jsem chytrá holka. Jo? Že jsme chytrý holky, ano, ano, ano. Tak ptám se, jak zní tato tajenka bez chyby. Zlatá slavice Lucie Bílá má v rodném listě jméno Hana Zaňáková. A je to pravda, já ho viděl. Je to tak. Zlatá slavice Lucie Bílá má v rodném listě jméno Hana Zaňáková. Teda to jsou nervy s váma, mě rupne kostým normálně z toho. Dvě minutky před námi, pánové, Otíkové, nic není ztraceno, protože je tady třetí pseudonym. A už z vás koktám, klidně, točte. Dvě minutky před námi, pořád máme ještě bankroty. Pořád máme ještě stopky. A pořád máme ještě jednu tajenku. Jeden bodík, dobrý. X jako Xaver. X jako Xaver. Vy dobře víte, že i s tou 48 za jistých nechutných okolností ano. Můžete vyhrát. Tak dámy, utřete si stolek a pojďte točit. Mně se líbí, jak Anička se to vždycky jako nadhodí to kolo vždycky nejdřív a potom zatočí. Dvojka. A jako Aleš. A jako Aleš, hele, jo, šestkrát. Vy vlastně teďka už máte jediný úkol, vyhnout se bankrotu, jako jinak už je všechno na něj jedno. Na ani nemyslíme. Double, skvěle. Aničko, teď se bankrotu nebojte. Protože po doublu musíme vytočit nějaké, teď tak budeme čtyřnásobit, ne, jenom dvakrát. Ale zase na druhou stranu, krásně ubývá ten časový limit, což je vlastně vaše nebezpečí. Ano, takže to bude za dva bodíky, dvakrát jedna. Tak E jako Elizabeth. Elizabeth. Ještě tam to jedno chybělo, už tam není. Sedmkrát, krásně. 30 vteřin do konce. Já už taky začínám držet palce, protože to by teda bylo opravdu po takovýhle šichtě. Double. Tak si ještě zdablujte něco. Já myslím, že víceméně už je 2x3 je 6. O jako omeleta. O jako omeleta. Doplníme omeletu. Tak, omeleta doplněná. Roztočte kolo, ale já si stejně myslím 3, 2, 1, 0. A teď si můžete vykrohnout ten bankrot. Stejně. Ne, je to dobrý, stejně by to byla trojka. Tak. Teda já vám řeknu, nádhera, už se můžeme sklidnit, máme, kdyby se potřebovali, máme lékaře samozřejmě i v zákulisí, já jsem tam byl už 3x dneska, no ještě chvilku, tak dáme dohromady tuhletu tajenku, pseudonym, asi ne, tam je toho ještě hodně málo, šansoniérku Radku Vrankovou, a to mi řekněte, kdo je Radka Vranková, věděli byste? Nevěděli, tak já vám řeknu celou tajenku. Šanzonierku Radku Vrankovou dnes známe pod uměleckým jménem Radunza. Aha, my jsme tady totiž vzdělávací pořad, víte, abyste se taky něco dozvěděli. Tak, to byla naše třetí tajenka, jak to dopadlo. Anička s Mirkou 415 bodů, to tady teda hodně dlouho nebylo. Nádhera, to znamená, vy si za chvíli půjdete vybírat cenu. No a pánové, Otíkové, 48 bodů, ale stejně, víte co, mama už má doma uklizeno, je navařeno, takže tadyhle je srdce, já vám gratuluju, pozdravujte v Žihli, zdravím i zbytek dvojce, my vám tleskáme a zase někdy tady na viděnou. No a dámy, vy si pojďte společně se mnou vybrat nějakou výhru, protože si to opravdu zasloužíte, musíte tady opřít u vás, děkuju. Moji milí Plzeňáci, tak se pojďte podívat, co je pro vás tentokrát nachystáno a vy už si můžete tak jako malinko klidně vybírat, co by se vám líbilo. Tak pokud vytočíte jedničku, tak získáváte stolní hru a k tomu roční předplatné časopisu Interview. Pokud vytočíte dvojku, získáváte deku a povlečení od firmy Matějovský. Pokud vytočíte trojku, dostanete dárek od firmy Allegria a to je dárkový poukaz na zážitek za 2500. Vy můžete skočit bungee jumping, vy můžete dát si thajskou masáž nebo, no, co si vyberete? Teď se vám zaleskly oči.
Jo, teď vidím, v každém oku vidím nějaký zážitek za 2,5 litru. Pokud si vytočíte 4, dostáváte kávovár. A 5, pozor, to je tradiční zájezd jako vždycky. Ale aby to nebylo tak jednoduché, někam pojedete určitě. To vám můžu slíbit, ale nikdo neví, jestli v té obálce jsou 2 vouchery na 14-denní zájezd někam k moři, a nebo třeba, já nevím, lístky na metro. Někam pojedete 100%. Fakt, no. A pozor, tahle ta zlatá truhlička, tu bych rád jako vypíchnul hlavně, protože to je bankrot. Teď už se bankrotu nemusíte bát, protože pokud si vytočíte bankrot, otevřete tuhle truhličku a tam může být fotoaparát, může tam být mobilní telefon, může tam být cokoliv, co se tam vejde, ale taky třeba pouťový lízátko nebo prstýnek z pouti, a nebo vůbec nic. Jo? Pokud vytočíte stopku, znamená to, že jde točit někdo jiný z rodiny, a pokud vytočíte double, budeme tak hodní, že si můžete ty výhry vytočit 2 a vybrat si, kterou si vemete domů. Je to jednoduchý. Teď už mě zajímá poslední věc, kdo půjde točit. No, my když jsme se dohodli, jsme se s Aničkou, že my když jsme to vyhráli, jo, tak oni vylosujou. Jo, takhle, šalamounsky na ně přehodíte zodpovědnost. Ano. Tak maminko, synku, kdo si to vezme? Maminka. Pozor, takže vy budete ta, kterou budou chválit, až budou ležet pod palmami u moře. Oni budou ty, kteří na vás budou nadávat, až budou lízat to jedno lízátko dohromady cestou vlakem do Plzně. Tak maminko, co byste si přála vy z těch cen? Tu hru. Tu hru? Tak Hančo, držíme palce a řeknu vám jediný. Roztoč to. Hodně. Je tam ten zájezd! Oh, vy jste vyhráli ten zájezd! No ovšem. Pozor teda! Líbejte matku pluku! Teď si to zasloužíte! No jo! Ale kam? Ale kam? Tady je obálka, kdo se toho ujme? Když jsi to vytočila? Ale něco je tam obálka. Obálka je tam 100%. A tam ty lístky na metro? Pája. Pokud by tam byly lístky na metro, ty ani nedáváme do obálky, ty tam... Je tam obálka, to znamená, že to bude něco většího, jako to bude něco většího, ale já za to nemůžu. Kdo si to otevře? Pavel. Někdo, Pavel. Ano. Můžu jít za váma? Jediný tady muž, s ním to nesekne. Tvoj, tak, tvoj. Táhněte. Táhně. Tak já jdu. Dárkový poukaz na hrad Karlštejn, kde se moje maminka vdávala. Vy jste se vdávala na Karlštejně, ovšem. 1. srpna jste se vdávala na Karlštejně. A já vám už teď můžu říct, že zažijete něco, co málo kdo, protože tohle je dárkový poukaz na takzvaný druhý okruh, takže velmi exkluzivně uvidíte i kapli svatého kříže, která se běžně neotevírá. To je vaše odměna. Spokojení? Naprosto. Já vám tleskám, gratuluju, tohle jsou vítězové dnešního Roztočto. No a vy se mějte samozřejmě krásně a doufám, že příště se na nás zase podíváte, až budeme vysílat Roztočto. Jo a jestli chcete přijít sem za námi, tak nám napište na roztočto@barandov.tv. Tak se mějte krásně a doufám, že příště to tady zase pořádně roztočíme, drahouškové.